V roce 2018 nás opustil Lukáš Kobrle. Bohužel měl zdravotní potíže a byl nemocný. My jsme jako věděli, že to není dobrý, ale tak nějak jsme se snažili jako uchlácholit tím, že to bude dobrý. Prostě jsme se to nechtěli připouštět, že by se mohlo stát to nejhorší. Spousta z nás jsme to věděli dopředu, že se nejspíš něco takového stane, ale nikdo z nás si to úplně nepřipouštěl. A už vůbec ne, že by se to mohlo stát během léta, kdy pro nás je ten čas jako nejtěžší, nejhorší, nejstresovější. A nebylo to jednoduchý, nejenom... Šli jsme stranou vlastně a dozvěděli jsme se, že teda ten den Lukáš umřel. Protože my jsme chtěli ty Ambroziády dělat dál. Show must go on a nemohli jsme to prostě jen tak nechat bejt. Já jsem na Ambroziádu nastoupila až v roce 2013, ale vlastně už v roce 2003 k nám do školy, kde já pracuji na Pouchově, přišel obrovský dvoumetrový muž, který byl plný ideálů, plný nadšení, plný nápadů. Vím, že tenkrát mluvil o něčem jako Ambroziáda. A shodou okolností v té době jsem učila v 5. třídě takovou holčičku a já zjistila, že jezdí na Ambroziádu. A nebyl to nikdo jiný, než naše dnešní paní ředitelka Nikola Krejčová. Tak vítejte v Ambroziádním kanclu. Tady se plánují všechny Ambroziády. Ale já si pamatuju, že na začátku jsme vůbec takovouhle kancelář neměli a vypadalo to úplně jinak. Luka nám tenkrát nabídnul dramaťák a vlastně od té doby jsem tady. A to bylo právě v tom roce 2003. Je to 20 let, takže už to je víc než půlka mýho života. A je to hodně znát, protože ta Ambroziáda zasahuje úplně vlastně do všech složek. To není to jenom práce, kam bych chodila od 8 do 4 a pak měla klid, ale je to vlastně mnohem víc. Tenkrát nás tam pozval Lukáš Kobrle, jenom ať tam jedeme na návštěvu. A rozkřiklo se to a najednou v Praze, v Brně, v Chorvatsku a vůbec nevím, kolik je dneska turnusu, ale ta pospolitost všech lidí a vlastně je vidět, že to není jen tak, že to není jen koníček, ale že je to opravdu jejich životní cesta. Já jsem mu totiž jednou řekl, hele, jednou bych chtěl jako točit videa a to mi stačilo k tomu, abych před 16 lety točil a učil děti na Ambroziádě. To byly začátky. Tehdy jsem se v těch 18 rozhodl, jakože jej, to bylo dobrý, budu herec. A všichni se mi smáli a tak jsem si říkal, tak bych mohl poprvé v životě na nějaký tábor. Byl to tak silný zážitek, že jsem věděla, že hodně rychle pojedu zás. A musím říct, že jsem tenkrát nečekala, jak velkou součástí mýho života se to stane. Ty děcka, byť se jako změnily za těch 10 let hrozně moc, tak zůstávají stejný v tom, že ti vrací tu energii. I lektoři se pořád jako někam posouvají a to je asi i ten důvod, proč to dělám vlastně pořád. Mě ta Ambroziáda strašně věcí učí. Spousta lidí si nedokáže vůbec představit, jak náročný je připravit letní Ambroziádu. Všechno, co má ruce a nohy, když děti odjedou, začne uklízet. Takže to je takový obrovský zmatek, kdy běháme po škole, to, že právě řada z nás odjíždějí na další turnusy. Pro mě je Ambroziáda továrna na sny. My už máme tu kliku, že ty sny máme splněný. A teď je náš úkol jako splnit jej těm dalším. Teď jsem vlastně jakoby řekla jenom, to jsou takový keci, já nevím, jestli tohle to bude někoho zajímat.